postavit. Potom přijdu. Pojďte celá cymbálka z boku. Tady. Kačko! Kluci, kluci, zájičku, ať se... Já už ani nemůžu dbát. Kluci, zájičku! Emi, pojď! Druhém! Druhém! Zájiček, jde za mnou! Ještě chybí mamka, ještě moment. Chybí svadební matka. Družičky vezmeme, výborně. Ještě jedna svadební matka chybí. Výborně. Děpo, ještě chybí naša mamka, vydrž. David pro ňu šel. David pro ňu šel. To je dobrý moment. Já se tam nestihl utvářit dobře. Já držu. No, to je. No, Kristi, děkuji. Teď já si dělám. Ne. Ani, pojď taky. Aj z kola. Ani, pojď. Aj z hora. Tady je matka, svatelný, už je tady jsme. To není naše svatba, to už je ta druhá. Já nevím, Štěpán je řekne. Nečapaj si, zdůvni si vedle, tak si. Zavolej pana Faráza. Takhle pojďme druhé. Faráza zavolá. Pane Faráze, pojďte taky. Štěpáne, už vám bude. Štěpo, kde si má stopnout, otec? Ne, vedle mě. Tak, otče. Oče, ale babička po tom jde vidět. Dělej momentky. Já si to musím, že je rovnávat.